Poslední měsíci jsem byla hodně na cestách a přišla jsem do kontaktu s mnoha lidmi ze Spojených států a dalších koutů světa. A protože jsem byla představena jako expert na lásku a vztahy, tak se mě hodně vyptávali na moji práci a také na moji životní cestu. A mě přitom, jak jsem sdílela svůj příběh i esenci toho, co předávám, tak mi docházelo i mě samotné víc a víc, jak je ta moje cesta osobní i profesní úzce spjatá s prožitkem v těle. Když mi bylo 20, tak jsem toužila zlepšit intimní život s partnerem. A tak jsem v naději, že se něco dozvím na semináři, vyrazila na ochutnávkový večer, kde jsme pracovali s dotekem, koukáním z očí do očí a tak dále. A pokračovali jsme pak s přítelem víkendem, týdnem, až to byl dvouletý výcvik. A já jsem v průběhu té dvouleté cesty se učila mnohem víc než o sexualitě. Já jsem se právě díky vědomé práci s tělem a sexualitou začala učit o sobě. Až díky tomu jsem pochopila, jak moc jsem na začátku této cesty byla odpojená od svého vlastního prožívání, od svých pocitů a od svého těla. Takže není divu, že jsem byla odpojená i od sexuality a neměla jsem žádné hlubší, významnější prožitky. A ta moje cesta pokračovala dál. Já jsem byla v poli osobního rozvoje, seminářů a výcviků, pak mnoho let i jako tlumočnice. Jezdila jsem na řadu kurzů po Evropě i na další kontinenty. A v určitou chvíli jsem byla přizvána, abych pracovala jako tantrická masérka. Bylo to v roce 2001 a musím přiznat, že jsem z toho měla trošku vítr. Tahle profese byla u nás úplně nová v té době. Nikdo pořádně nevěděl, co to je. A já po těch několika letech kurzů výcviků tantry už jsem uměla řadu modalit té masážní práce s tělem, včetně intimních masáží. A tak jsem začala tvořit svůj vlastní přístup v této masáži. No a co mě velmi fascinovalo, co mě obrovsky oslovovalo, bylo, že jsem viděla, jak velkou sílu má ten vědomý láskyplný dotek a určitá otevřenost a přijetí toho, kdo dotek přijímá. Protože základ této masáže v mém pojetí, a dnes ji říkám celostní smyslná masáž Kortač, je kromě vědomého, přítomného, láskyplného doteku také to, že jsme přítomní vůči tomu, co ten daný člověk prožívá a vůči jakémukoliv vyjádření, jakýmkoliv pocitům, které se objevují. No a ten prvek tam už byl tehdy a já jsem najednou viděla, jak ti lidé, které masíruji, jak vlastně se začnou dotýkat svojí duše. Jak se začnou spojovat s tím, co je pro ně samotné v životě důležité, co pro ně má skutečný význam. A někdy to bylo takové i tvrdé probuzení ve smyslu, ten život, který žiju, mně vlastně tolik smysl nedává. Já bych měl nebo měla zaměřit svou pozornost někam jinam. A musím říct, že mě tohle obrovským způsobem těšilo. A je to něco, co vidím ve své práci u svých klientů doteď. Teď už to nejsou individuální masáže, i když masážní studio jsem později založila a dodnes funguje a je v něm řada skvělých masážních terapeutů. A dnes se zaměřuje hlavně na provádění seminářů, jak naživo, tak online. A ta červená linka, zejména ta živé práce, třeba ve výcviku Kortač, což je desetidenní výcvik celostní smyslné masáže, tak je ta, že my se otevíráme sami sobě, že se otevíráme svému vlastnímu prožívání, že se znovu spojujeme se svými pocity, se svou duší a se svým tělem. A spolu s tím odkládáme to, co nám bránilo nebo brání být v kontaktu sami se sebou. A díky tomu se pak stáváme živější a ve výsledku radostnější, plní energie,
víc inspirovaní, víc tvořiví a ve své síle. Protože když jsme spojení se svým tělem, když jsme spojení se svými pocity, tak máme mnohem větší jistotu v sobě, máme mnohem větší jistotu ohledně toho, jaké kroky chceme nebo naopak nechceme podniknout v našem životě. A také se snižuje naše tolerance žít to, co nám osobně smysl nedává. A za to já jsem nesmírně vděčná, protože vnímám, jak je pro nás lidi obrovsky důležité, abychom žili život, který nás baví a který nám dává smysl. A to znamená, abychom ho prosytili i takovým obsahem a aktivitou naší, která pro nás samotné je smysluplná, která nás inspiruje, která nás takzvaně zvedá ze židle, z postele, do akce, do života, která nás inspiruje, abychom něco tvořili. A tohle se aktivuje krok za krokem díky tomu, jak se víc a víc spojujeme se svým tělem, se svým srdcem, se svou duší, nebo i s tím, co nás přesahuje. A právě proto jsem znovu a znovu vděčná jak tomu nástroji masáž kortač, tak našemu tělu, že v sobě nese takovou moudrost. A když mu dáme příležitost, když ho vyživíme dotekem, když jsme vůči sobě laskaví a trpěliví, když si dáme prostor, abychom vnímali a přijali vše, co prožíváme, když si dáme prostor, abychom prožili a pustili to, co v nás mohlo být jako určitá zátěž a tíha, a když si dáme prostor otevřít se radosti a potěšení a zkoumáme způsoby, jak navyšovat svou životní energii, jak navyšovat svou životní sílu, tak se najednou dostáváme do úplně jiné roviny našeho bytí. No a právě o tom je i kortač. Desetidenní výcvik. Celostní smyslné masáže, kde se ano, učíte spoustu užitečných praktických věcí, které se týkají vašeho vlastního těla, jak se oživit, jak prožívat potěšení, jak prožívat radost, jak mít otevřené srdce, tak potom se učíte i o těle toho druhého, což může být partner nebo partnerka, zejména pokud na kurz přijedete v páru, tak většinou páry chtějí tento seminář strávit společně. Ale můžete přijet i jako jednotlivci a pak je to o zkoumání vás a současně učení se o sobě a o druhých skrze různé interakce s druhými lidmi. To vše se děje v prostoru, který je velmi bezpečný, vyživující, láskyplný, ale to neznamená, že by vás nevystavoval výzvám. A ty výzvy jsou zejména v tom, podívat se do sebe, setkat se svými vlastními pocity, někdy otevřít takovou tu pandořinu skříňku bolestí, které jsme v sobě pečlivě uzavřeli, které ale když chceme držet pod pokličkou, tak nás limitují v našem životě. A my pak žijeme v odpojení. Nemáme tolik energie, nemáme tolik radosti ze života, máme pocit, že vztahy v našem životě jsou ploché, no a budeť by ne, pokud my těch vztazích nejsme otevření a nemůžeme být otevření, když nejsme naplno otevření sami sobě. Proto je to i zkušenost hlubokého sebepoznání a sebepřijetí. A to je to, co nám dodává naší vlastní sílu a chuť tvořit život, který nás baví, který nám dává smysl. Tvořit vztahy, které nás baví a vyživují a kde dáváme lásku. Ta zkušenost se zkrátka odráží na mnoha dalších životních rovinách. A tak, když absolventi odchází z výcviku kortač, tak neříkají, to je skvělý, naučila jsem se masáž. Jo, to se naučí každý, ale ten hlavní význam je ještě mnohem hlouběji. A mnoho lidí říká, dělím svůj život na život před kortačem a po, protože se proměnilo celé moje prožívání a pak se to odrazilo i v tom vnějším světě. A jenom lituju, že jsem to neudělal nebo neudělala dřív. A těmito slovy tě chci inspirovat, protože vím, že v tom rámci skutečně ožívají
těla a duše ožívají ženy i muži, kdy se znovu vracíme do své plné síly, kdy rozvíjíme svou tvořivost, kdy prohlubujeme svou schopnost milovat sebe i druhé, kdy hluboce poznáváme sami sebe a na základě toho se stáváme lidmi silnějšími, stabilnějšími, jasnějšími a náš život získává novou kvalitu.